Spousta lidí začíná svoji YouTubeovou kariéru bez kamery. Ať už z finančních důvodů, nebo z nedostatku sebevědomí. Ale za nějaký čas, když se jim povede získat dostatečné množství peněz, anebo sebedůvěry, rozhodnou se kameru pořídit a natočí video, ve kterém se odhalí světu. Já, jak víte, rád dělám věci trochu jinak. A rozhodl jsem se udělat zahalovací video, což znamená, že mě po celou dobu neuvidíte. Já vás vítám u dalšího videa. A pokud se ptáte proč, tak vysvětlení je velice jednoduché. Ta místnost, ve které mám počítač a kde normálně natáčím, tak jsem se konečně dostal k tomu, že jsem ji začal upravovat. Což znamená, že jsem veškeré vybavení musel přesunout, mám tu teď poněkud bojové podmínky a zkrátka jsem webkameru ani nezapojoval. Bude to takhle několik videí, ale výsledek znatelně zlepší kvalitu zvuku, mělo by se o něco zlepšit i osvětlení a hlavně zmizí ta nudná šedá stěna za mnou. Ale teď už k tankům. Začneme se strojem 116 F3, což je desítková čínská hevina s autoloadrem. Tento stroj se dočkal svých prvních úprav na supertestu a jsou to nerfy. Z nějakého důvodu se zhoršovalo poškození héček, to kleslo z 660 na 640. Nevidím úplně důvod pro tuhle změnu, ale supertest 3 a VGčko pravděpodobně ano. No a dál se zhoršil intraklip, který sám o sobě už nebyl vůbec dobrý. Nově je to 5 sekund, což znamená, že celý ten klip budete střílet 10 sekund. Což mi na Alpha Damage 530 přijde trošičku přehnaný, když se podíváme na to, že máme ve hře vzor 55, který je schopný dát 2x490 za 2 sekundy. No, uvidíme, jaký bude další osud tohoto stroje a jakých dalších změn se dočká. Dál tu máme 6 map, které se dočkají změn. A jak už jsem mluvil dříve ve videích, kde jsme řešili mapy, nejsem odborník na mapy, berte to čistě informativně, že vám ukazuju, jaké změny to jsou, ale ne jako recenzi, jak dobrý ty změny budou. A začneme s mapou Doly. Zde se VGčko snaží upravit cestu, která vede na pozici K2, kde je takový ten ostrůvek, je to ten levej dolní roh. Zdá se jim, že severní tým má zde výhodu a má tu cestu se mnohem lepší a bezpečnější. Já osobně si myslím, že na téhle mapě má severní tým hlavně výhodu v tom, jak se dostává na ten kopec uprostřed, ten, který je pro tu hru mnohem důležitější, ale jak říkám, nejsem odborník. Ta změna, jak vidíte, tady přibyla nějaká hrouda, tady je nějaká hrouda navíc, tady ty skaliska se upravovaly, no a taky by vás, pokud severní tým stejně získá tuto pozici, tak by vás tady měli chránit na tom středu skaliska a neměli by vás tady jen tak farmit. Což rozhodně vítám, bylo velmi nepříjemný, když ten severní tým prostě najel dolů a vy jste tady v podstatě už neměli možnost hrát. A přibyla ještě jedna změna, tady u toho hradu, tak jižní tým bude mít navíc baráček, u kterého se budou moc krejt. Tady vidíte, přibyla část zdi. A tady ten, kde byl předtím ten pevný barák, tak tady je tenhle ten, který ale pozor by se, pokud mě oči neklamou, tak tenhle by měl být zničitelný. Další zastávkou je Polsko a mapa Študánky. No a zde je těch změn opravdu hodně. Jak si můžete všimnout, to nádraží se velmi zvětšilo, na obou stranách přibylo nějaký krytí navíc tady a tady. No a obrovská změna, celý tento střed se otevřel a budete tady moct nyní hrát. Jak vidíte, i na druhé straně přibyl cover tady, tady je nějaký cover navíc, ale hlavně celý tento prostor teď bude hratelný a jste pořád krytí z toho středu a z té jižní části, takže už to nebude tak, že se tady budete přestřelovat na jedných kolejích, ale máte mnohem víc herního prostoru. Dále se měnila jak na východní, tak na západní straně základny pozice této vegetace a sem přibyde kopeček, tady to vidíte, je to s největší pravděpodobností právě kvůli tomu rozšíření toho nádraží. Tady to máte ještě na té západní základně. Dále se velmi znatelně měnili jich. Z tohoto záběru to ještě není až tak vidět, tady akorát přibyl barák navíc a pozice těchto domů se trochu upravila, ale jde mi hlavně o tuto část a o to samé místo na druhé straně. Jak si můžete všimnout, celý ten terén je mnohem kopcovitější, už to není ta rovná plocha, jako to bylo předtím, tady to vidíte i z té druhé strany, takže už to teď nebude takový ten závod o tom, kdo má rychlejší tank a větší koule a kdo zkrátka najede do té řeky. A už by se vám nemělo tedy stávat, že tam najedete, pak zjistíte, že jste sami a proti vám najeli 3 autoloudry. Neříkám, že se to už asi nebude stávat nikdy, pokud budete opravdu odvážní a stejně tam najedete, tak rozhodně můžete počítat i s tím, že pořád z té druhé strany k vám přijedou kamarádi. Dále se měnila pozice na K1 a K0, což je ten levej a pravej dolní roh. A jak určitě víte, tak tam se rádi schovávali lidé v neviditelných tancích
A jakmile jste chtěli pušovat, tak vás tam odsaď stříleli a nespotli se. To už se nejspíš stávat nebude, protože jak si můžete všimnout, tak počet vegetace se značně snížil a i celá ta plocha se vyrovnala. Přesuneme se na Westfield, zde se VGčko snaží usnadnit cestu severnímu týmu do této pozice. Jak si můžete všimnout, je tady mnohem víc krytí, je to o něco kopcovitější a podle jejich vlastního popisu by to mělo právě pomoct severnímu týmu k tomu, aby se do této pozice dostali bez toho, aby je právě z té jižní základny sestřelovali předčasně. Druhá strana ta dostane navíc tuto ruinu. Podle popisu by to mělo schovat korbu tanku. Z tohohle úhlu pohledu to vypadá, že to schová i celou věž, ale to může dělat právě ten úhel. Uvidíme, jak to bude vypadat v praxi, například nebude to tak vysoký. No a dál se dost měnil ten střed, respektive ta vesnice se neměnila nějak asi extra, je to tady různě přeházený, jsou tady různě přeházený baráky, takže tady absolutně netuším, jak moc to prospěje gameplay, ale uvidíme. A pak tu máme tenhle kopeček. Tady ty změny taky nejsou nějak drastický, trochu se rozšířil, přemístila se vegetace, ale vypadá to, že byste tady měli mít nějaký krytí navíc, pokud bude někdo na tom středu, takže budete tady mít mnohem víc místa na to se schovat. Tady to máte z dalšího úhlu a ještě z jednoho. A pak se měnil tento balkónek. Tady taky jsou to takový drobný změny, uvidíme, co to přinese v praxi. Aha, co je podle mě docela zajímavá změna, tak vidíte tady ty šutry, tak ty se přemístějí víc doleva, protože zkrátka dost lidí si toho nevšimlo, přelítlo přes to, zpomalili se, anebo viděl jsem i případy, kdy se tank tady dokázal otočit na bok. Přesuneme se na stepy. A zde, jak si můžete všimnout, tak severní základně se kompletně přepracovala pozice za kolejemi. A mělo by být mnohem jednodušší teď tuto část mapy ubránit. Dále se měnila část proheviny a teď tím nemyslím jenom to, že se přidala zelenější tráva, ale jak vidíte, celý tento prostor se rozšířil a mělo by to teď být tak, že pro obě základny bude stejně složité nebo stejně jednoduché dostat se právě do této pozice. Další změna, kterou velmi vítám, tak je to, že v této části ubyde zeleň a ubyde také na kopci. Palec nahoru za tohle. No a jedna věc, který jsem si všimnul, tak tady vidíte základna, pokud hrajete střetnutí. Tady ještě jedna základna, což pravděpodobně bude útok obrana, ale já mám útok obrana vypnutý, takže vůbec netuším, jestli se vlastně tahle mapa hraje jako útok obrana a jestli ta základna je tady. Ale jde mi o to střetnutí, tady jsou nějaké kameny navíc, které tady postrádám, takže je možný, že ty šutry tam budou pouze v případě, že budete mít střetnutí a je to podobné jako například na Ensku a nejspíš na nějakých dalších mapách, kde střetnutí a klasický základ naproti základně má trochu upravenou mapu. Dubový lesík je další na řadě a začneme ve městě. Zde poněkud ubyly baráčky, tady přibylo staveniště a celá ta část je poněkud otevřenější, no a mělo by to Heavy nám pomoct v komfortnějším hraní. Dále pro jižní základnu se upravila cesta do města a měla by být znatelně bezpečnější. Tady na té druhé základně tady přibyl strom s tímhletím kopcem, což úplně nevím proč, jestli taková poslední záchrana, když už jsou těsně za váma, takže se tady můžete schovat. Možná, kdo ví. No a co je dost důležitá změna, tak tady vidíte na jihu, kde většinou se setkávají metka anebo stroje, které mají velmi dobrou depresi, tak pro jižní základnu tady přibyla celá tato část, takže máte mnohem víc prostoru pro hraní, a to jak pro útok, tak pro obranu. No a pokud budete chtít útočit právě dál, tak to jste doteď víceméně nemohli, protože tady odsaď vás kdokoliv sesekal. No a teď jsou tady nějaké domečky navíc, za které se budete moct schovat. No a hádám, že tohle budou moct využít jak útočící tanky, tak prchající tanky, které se za ně můžou schovat. Finální mapovou zastávkou jsou útesy. Zde na jižní základně zmizí tento kopec a bude nahrazen jedním kamenem a křovím. Na středu se upravují skaliska a tato změna by se měla týkat prý obou stran. Dále překopával se střed, jak vidíte, je tady drobná úprava, ale měla by pomoct prý hlavně severní části a Heavinám, které tady budou hrát. U té jižní části tady se přesunula celá tahle skála a i s tím křovím se to mírně přesunulo. No a tady se měnila tato pozice. Takhle to vypadá v současnosti a může se vám stát, že se tady zaseknete a nemůžete hrát dál. Což se teď změní, ten sjezd je mnohem jednodušší a ten kámen se zmenšil. A tady VGčko, pokud jste věděli, že tady se můžete boostnout, že tady to můžete projet sami, hádám, že to pravděpodobně šlo maximálně s EBRkem, tak tuto část přepracovali, aby to nyní nebylo možné.
A ještě tu máme dodatkové informace k novému americkému prémiovému těžkému tanku T-32M, což, jak jsme si říkali, je v podstatě kopie klasické T-32, ale má horší reload a lepší přesnost. Tak, známe už i hodnoty děla za pohybu a T-32M bude mít znatelně lepší rozptyl při otáčení věže. Jak vidíte, klasická T-32 0,10 a M má 0,06, což na těžký tank je velmi, velmi dobré. Budu moc rád, když hodíte odběr a zvoneček, ať jste informováni co nejdříve. Stejně tak like, pokud se vám video líbilo, a napište mi, co vy si myslíte o těchto změnách. To už bude každopádně ode mě pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, uslyšíme se zase u dalšího videa a do té doby se mějte a čau.